Co? Můžeme, že? Můžeme. Přátelé, tohle je naprosto unikátní pivo, který se vyrábí jenom v Ostravě. Teď jsme ho přivezli sem do Forbesu. A unikátní je na něm to, že je v něm zlato. Vidíte to tady, to plave. Ačkejte, to se musí takhle trošku... Abyste to viděli, že my jsme to měli v lednici. Tak se dívejte. Tak vidíte, jak to tam plave. To je ryzí zlato, 24 karátový. A celá story o tomhle pivě je v červnovém Forbesu, který je právě na stáncích.